Aloha přátelé, já vás opět zdravím a vítám vás u dalšího dílu z našeho Techitu na verzi 1.5.2. Já se podívám, zvuk jede v pohodě. Přijde mi to, že to docela křičí, takže já stlumím sluchátka jenom, aby mě to nerušilo. Zapnu vibrace, doufám, že teďka jste to moc neslyšeli, že se mi zapnul. A v minulém díle jsem vám slíbil, že se v tomto díle už podíváme do vesmíru, ale... A já tady mám ještě tohle ze zkoušecího světa, takže to si vypínáme. Ale já jsem právě teďka byl ve zkoušecím světě. Byl jsem tam asi 7 hodin. Ano, opravdu 7 hodin. A testoval jsem různý mody, co který mod umí. A zjistil jsem konečně, jak funguje zásobárna energie. Takže v tomto díle bychom si udělali zásobárnu energie. A je úžasná v tom, že je to něco jako MFEčko, řekněme. Vyjde se do toho asi 60 tisíc energie, nebo 600 tisíc, nevím, to si přesně nepamatuju, vím, že to má šestku a nějaký nuly. Ale když to naplníte tou energií a vykopete to, tak ta energie v tom zůstane, což je právě to úžasný. Takže my se do toho dáme. A je to tady ta kostka, tak se podíváme, 600 tisíc megajoulů, což je úplně super, ale my si musíme vyrobit tohlensto. Je to teda drahý, to určitě, ale já doufám, že na to budeme mít všechny ty itemy, které na to potřebujeme. Takže, já bych tady měl mít někde to sklo. Jenom se podívám, doufám teda, jo, tady mám ty věci, jak vidíte, tak mám spoustu dřevěného uhlí, protože jsem byl těžit dřevo. Tak, to sklo potřebuji, tam to takový speciální sklo. Já ho nevidím totiž nikde, tady je, mám dva kousky. A kolikže mi to dává? Já se ještě podívám tady. Dává mi to taky dva kousky, takže potřebuji jeden obsidián, teda dva obsidiány a jeden lead ingot. Takže máme obsidián vůbec? Máme obsidián. Říkám dva. A jeden lead ingot. Tak. Takže si dáme rozdrtit obsidián. Šup, už se nám to drtí. Semhle si dáme tohle, tohleto si vezmu. Tak, pojď. Už to tu bude, hurá, a je to tu, super. Tak, já si myslím, že je to pro spoustu z vás taky zajímavá věc, co vlastně jsem se dozvěděl, a doufám, že vás to alespoň něčemu novému přiučí. Tak, OK, to máme tohle, ale já si takhle musím tady, jo, potřebuji diamant a potřebuji 4 elektrum ingoty. A já mám jeden, takže já se musím podívat, jak se kraftí. Z nějakého dustu, tuším. Co potřebuji? Zlato a silver. Takže dva zlata, dva silvery. Tady to je silver, super. Jinak možná jste si i všimli, že mám víc levelů než v minulém díle. Je to proto, že jsem byl, v nedru a trošku jsem těžil. A já vám ukážu, co jsem tady vybudoval. Tadyhle mám schody z křemene a tady taky. Tady mám nějaký tenhle ten, co to říct, jsou to cihly, asi cihly z nedru. No a když vystoupáme nahoru, tak tady máme kravičky. A proč kravičky? Protože budou potřeba. A jak vidíte, tak furt na mě lezou, i když, hele, ta si to vzala. Tak, super. Bude další malý. Tak, už se oplodnili. Tak, budeme potřebovat jejich kůži. A samozřejmě maso, to se taky hodí. Tak, to je asi všechno, co jsem tady od minule dělal. Jo, pak jsem si udělal ještě tam skákačku, ale tak tu vám možná ukážu až v příštím díle, nebo až v tom dalším. Tak, tadyhle máme elektrum a ingoty. Super. Tak, já to tady zavřu. A ještě jednou, teda se podíváme. Diamant, počkat, co dělám. Hele, tady budu potřebovat ještě tři, jo. Tak to si dáme dělat. Potřebuji diamant a... ještě jednou se podíváme, takhle, pojď takhle, super, jo, to mi dává dva, kolik jich mám teda, čtyři, jasně, takže takhle, takhle a takhle, nechám si je tam udělat, elektrum a ingoty, takhle a takhle, ať se to pálí a, no, necháme otevřený dveře, chtěl jsem je zavřít, ale necháme je otevřený. O, 23 diamantů, haha, no nic, a dáme to takhle, sklo a teďka to dávám asi blbě, si myslím, takže to dáme takhle.
Za pokus to stojí, hop. Ano, je to Energy Cell Frame. Je empty, tedy prázdný. A jak to naplnit? Já vám to ukážu za chviličku. Tady to totiž potřebuji plný, jo? Takže se pustíme do toho plnění. Já to potřebuji naplnit vlastně redstonem, ale tekutým redstonem. A tekutý redstone se vyrábí v magma crucible. Jo? A ten z magma crucible se musí hodit do jiné mašiny. Teď si nevzpomenu do jaký, jak se jmenuje, liquid transposer asi. A tam právě teprve se naplní ta naše koska. Takže, jdeme na to. Musíme si vyrobit magma crucible. Takže, já si tady napíšu magma kbelí klávy. Magmatic engine. Magmatic engine. Wow. Ale napřed si uděláme ten crucible. Potřebuji machine frame, to je klasika. To už jsme vyráběli několikrát. Takže 4 skla, 4 železo a 1 zlato. Tak. Raz, dva, tři, čtyři, jedno zlato a 4 kusy skla. Tak, já teda fakt doufám, že vám nevadí, že nepůjdeme teďka na ten měsíc. Pardon, teďka jsem se musel pšíknout. Doufám, že vám to nevadí, že nepůjdeme v tomto díle na ten měsíc, ale já to vidím až tak za 2 díly, že bychom se tam podívali. Protože já chci udělat právě tady ty věci. Protože ty se nám tam budou hodit. A taky jsem zjistil, jak je možný si tam udělat, co hledám, zlato, jak je možný si tam udělat takovou vzduchovou bublinu, aby jsme nebyli závislí na těch bombách, co máme vlastně na zádech. Jo? Takže to všechno si chci právě udělat, aby jsme tam prostě nešli s prázdnou. Tak, true cable, jo, potřebuji 2 ty cihly a 2x Cooper Ingot. Jak vidíte, tak je štěstí, že jsem fakt byl těžit. Hele, a poslední 2, to je super. Super, že to tak vyšlo. A co jsem to říkal, ještě Cooper, že jo? Takhle, 2. Tak. OK, takže si to tady poskládáme. Takhle, tak. Sem hledáme tenhle ten machine frame a semhle Cooper. A máme magma crucible. Bohužel, taky je potřeba ho napojit na elektřinu, takže... Já ho napojím semhle třeba. Jak vidíte, tak už se napojil. A teďka přemýšlím, já na to budu potřebovat nějaký trubky, ale jak se jmenujou? Já se asi nevzpomenu. Nevzpomenu si, ani si nevzpomenu, jak se nadávalo tady tomu módu. Počkat, to bylo liquid, myslím. Cože? Teďka se máčknul L-ko a něco. Recipe. Mine Factory, Minecraft, co? To je hustý. Jo. Liquid. Tady ta. Liquidic. To je. Zase tady to sklo, to mě asi zničí. A jo, 2x Cooper, to je v pohodě. A 4 nám to dá, tak to je úplně v cajku. Počkat, tady máme tohle. Jasně, na to potřebuji zase ten dust. Dust, to je takhle, 2x, a cože tam bylo ještě? Jo, lead ingot, takže takhle si vezmu lead ingot. Ty brďo, to je craftingu, co zase? Tak, jasně, sem hledáme tohle, tohle to si vezmu. A už se nám to přepaluje, první. Tak, počkat, tohle to dáme sem, tohle sem a takhle druhej. Šup, už se nám to pálí. A OK, to budeme mít tady ty. Akorát mi to trošičku dělalo problém, že se to nechtělo napojit. A já teďka nevím, asi na modrou, myslím, že jsem to napojoval. No, uvidíme, snad nám to půjde. Tak, vyrobíme si teda ty trubky. To jsou jakoby trubky z módu, který se jmenuje, a to si nevzpomenu. Co to hledám? Počkat, to bylo takhle, že jo. A počkat, co tam ještě bylo? Cooper. Dobře, je to mod, který se jmenuje a ten název prostě si nevzpomenu. Takže je to neznámý mod, řekněme. A tak. A
právě nám dokáže takovýhle věci, jako že nám z pevných věcí dělá tekutý. Jo, to samý, když vlastně semle bych dal třeba kamennou suť, tak nám to udělá lávu, což je úplně úžasný. Jo, počkat, já vám to můžu ukázat, jestli to tam půjde. Já jsem teďka, počkat, já vezmu napřed ten redstone, ať nám to pracuje. Takhle, vezmu redstone. Můžu vám ukázat totiž ty recepty, takhle. Tak, dám sem redstone, jo. Teďka to teda nebude makat, protože to nemá to. A tady když kliknu, tak jak vidíte, recipe, a teďka kliknu a ukáže nám to, jo. Z netheritu, z tohohle nám dělá lávu, z kamenné sutě, tedy cobblestone, z kamenné, z obsidiánu, ze sněhové koule nám to dělá vodu, zase, že jo, voda, sníh a led. A tady právě nám to dělá už tohle. Ze světlitového prášku z glowstone nám to dělá právě glowstone, tekutej, to samý z kostek. A tady z perly z endu nám to dělá zase tekutou perlu, ale nevím teda, jako k čemu to pak je. To pak musím zjistit časem, no, ale teďka. Teďka potřebuji nějaký uhlí. To je zase úplně informací, co člověk prostě dokáže zjistit, jo. Je takový pěkný, že jsem to nikde nevokoukal, že prostě jsem to fakt zjistil sám, jsem na sebe hrdej. Ne. Tak, jak vidíte, už tam běží energie. A nabíjí se to dost pomalu, protože jo, tady chybí energie a tady taky. No ale napřed to půjde semhle a pak to půjde semhle. A koukám, že semhle nejde ani kapička energie. To je jedno. Z toho redstoneu nám to bude dělat vlastně ten tekutej redstone, až tady bude potřebný počet energie. Tak, to bychom měli ale tohle. Já si tady zase napíšu red a teďka, v čem se to dá naplnit? Jmenuje se to Liquid Transposer, tak jsem to říkal správně, myslím. Takže Liquid Transposer a teďka jo, tady to je to. Zase Machine Frame, jdeme craftit, než se nám to naplní energii, to bude chviličku trvat asi. Ale tady už je to plný, tady plný. No, ale už to začalo makat. Jo, jak vidíte, tak to jde úplně krásně. Stovku, tyjo, nám to dá. No, bude potřeba asi hodně toho redstoneu, ale tak nevadí. My máme tu naši těžební stanici, ten lom, jak se to nazývá česky. Tak, já budu potřebovat ale nějaký železo ještě. Tady jsem si jinak udělal násypky, protože abych se nemusel pak starat na tom měsíci. Jestli máme dostatek paliva, aby nám právě ta bublina vzduchová neodešla, jakoby ona pak začne mizet a zmizí úplně. Tak, teďka si říkám, že to dávám asi obráceně, že? Jo, přesně tak. Wow, úplně strašně moc informací. Já doufám, že něco nezapomenu v průběhu. Tak, máme tohle, pak budu potřebovat zase redstone. Je to ono, jo, redstone coil, řekněme, dvakrát cooper a dvakrát sklo, takže já si vezmu tohle a dvakrát sklo, tak a cooper ještě jsem zapomněl, takhle, wow, a jdeme na ten crafting zase, teďka to bude asi hlavně o craftingu, tak tady je teda tenhle ten krám. Počkat, kýbl na to určitě, to víte, že jo, kyblík na to potřebuji taky. Takže si uděláme kýbl, takhle, že jo, šup, počká, co děláš, tak, co děláš, no nic. Takhle, tak, a teďka mi vypadlo, co tam bylo, sklo? Jo, sklo. A máme Liquid Transposer. Tak, teďka aspoň uvidíte, na co jsem si dělal ty trubky. Tadyhle jsou. Tak, a já ji kidnu tady. Jo, a jak vidíte, tak už v tom teče redstone. A když se podívám semhle, jo, tak už tam je 400 vlastně jednotek, takže už se to naplňuje. Energie samozřejmě do toho neprší, protože tady samozřejmě nemáme uhlí, jo. Takže já ho tam naperu takhle víc, poněvadž tady se vejde 40 000 a tady myslím 4800, jo. Přesně tak. No a teďka, tady tu věc, co máme, tak hodíme semhle nahoru. A jakmile tady bude dostatek redstoneu, myslím, že to začalo pracovat někdy, když tady bylo asi na půlce. Jo, takže jakmile tady bude půlka, tak se tady to začne naplňovat a až to bude plný, že jo, tak to hodí semhle.
Dobře. To bychom měli tohle, akorát já si ještě udělám nějaký věci, co na to potřebuju. Potřebuji na to třikrát Electrum Ingot. Potřebuji počkat, tam nebylo zlato, tam bylo něco jiného. Electrum Ingot, takže potřebuji čtyřikrát, super, to máme. Tak, připravím si na to věci. Tady mi zbyly nějaký ty trubky. Počkat, trubky dám asi k trubkám, ne? Takhle, šup. Tak, počkat, kam jdu? Do pece, ne? Takhle a zase dva kusy redstoneu. Máme tohle, pak budu potřebovat dvakrát lít a třikrát elektrum. Takže elektrum bychom měli a dvakrát lít. Super. Na to, že tady to je tuším devátý díl nebo desátý, tak jsme na tom docela bídně, že jsme až teďka vlastně zjistili, jak to tady funguje všechno. Tak, tady je to plný. No, docela pomalu to tady produkuje proud. Ale nevadí, my si půjdeme udělat další trubky. Tady ty, přesně tady ty, Redstone Energy Conduit. Protože, cože, tady ty máme, ne, nebo nemáme? Já jsem je uklidil. Tady ty trubky, ty nám vlastně nahradí ty naše energetický, jo. Tady je, to je liquid, takže si je musíme vyrobit. Přátelé, zase musíme kraftit. To je dvakrát elektrum a jeden tady ten. OK, a já vůbec netuším, kolik jich budu potřebovat. Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, řekněme. Šest, takže takových 12 jich vyrobím, když to dává po čtyřech, že jo. 12 děleno čtyřma jsou 3, takže třikrát tohle to sklo. Ty brďo, to je craftingu. Tak, teďka budu potřebovat, teda. Kolikrát? Dvakrát? Ne, jednou to budu potřebovat. Obě dva. Takhle, to je jedno. Kašlu na to, dáme si to takhle a takhle. Tak a jdeme si zase udělat ten elektrum, nebo co se to, jak se tomu nadává, elektrum a ingot. Jo. Tak, počkáme, až se nám to tady vypálí. Tady to samozřejmě pracuje, ale strašně pomalunku. Jak vidíte, tak je to docela bída. Ty brďo, no. No a co teďka budeme dělat? Jo, teďka si můžeme vlastně, než se nám to asi udělá, i když ten elektrum si uděláme hned, takhle a takhle. A co teďka teda budeme dělat? Můžeme si vlastně připravit zase nějaké věci do toho vesmíru, abyste viděli vlastně, co dál je potřeba, než se tam vydáte. Protože pokud se tam vydáte a máte nějaké věci nedořešené na tom normálním světě, udělal jsem si toho moc, máte nějaké věci nedořešené, tak pak může být docela problém. Ty brďo. No, takže já si můžu udělat zase, počkat, elektrum jsem říkal. Počkat, teďka jsem trošku zmatený. Jo, dvakrát elektrum a jeden tenhle ten. Takže, i když jsem si toho skla udělal hodně, tak si to uděláme takhle. Počkat, já nemám elektrum. Moment, to mi nějak nesedí. Jo, teďka jsem si dělal to sklo. A ještě si musím udělat elektrum. A to se dělá, jsem říkal. Počkat, to je, co se z toho vyrábí. Jo, já počkat, takhle potřebuju. Já potřebuji zjistit, jak se to zase vyrábí. Zlato a silver. Takže, mám to tady. Pět, takže když si jich udělám 10. Takže pět zlata, pět silveru. Pět a pět, super. Tak, pomalunku si tady takhle budeme kraftit. Takhle a takhle, už nám to vypaluje. Tady to zatím maká, ale maká to dost pomalu. Jinak, co ta věcička umí, kterou si právě tady kraftíme tak zdlouhavě složitě, tady ta věcička. Je to úplně úžasný, protože tam si můžete nastavit, kolik chcete odesílat energie a kolik ji chcete i přijímat do toho, jo. To je škoda, že tady to neudělali třeba u toho MFEčka nebo MFSUčka, tak jo. Nebo třeba Bedboxu, že jo. Tak, už to tady bude. A pamperom, už to tu bude. Ukaž, máme ještě uhlí, jo, ještě nějaký tam je, takže super. To se nemusíme nějak starat.
Tady jsme bez energie, tady máme nějakou energii. Akorát pak to dám asi semhle tu kostku. No, to vyjde ideálně. Ideálně řešený je to tady. Tak, tohle to si vezmu. Ty brďo, ale mohl jsem si ty ingoty připravit, co? Ale já jsem na to přišel teď a už jsem chtěl jít točit. Takže jsem si říkal, jako že asi ne, že to udělám s váma, ať vlastně vidíte, jak se všechno dělá. Tak, tady ty energy conduit empty. Empty znamená prázdně, my je potřebujeme naplnit, takže to tam hodíme takhle. No a přesně takhle nám vlastně bude fungovat i tady ta kostka. Nebo frame. Frame je asi obraz, ne, tuším. To je jedno. To je vedlejší. Tak. Počkáme chviličku. Tak, máme jenom na 15. No, jenom. Ono to je docela dost. Ukaž, já to takhle zkusím tady vzít na chviličku. Necháme to běžet. A až to doběží, tak já je tam zkusím nasadit. Jo, jak vidíte, tak se to tam krásně naplňuje. Akorát se vždycky brání vykopání. Tak pojď. Hop. Super. Ale tady nám to dalo další. Já slyšel nějaký zasyčení, jako, takže možná, že to syčení znamenalo, že nám to dalo další. Aha, my jsme bez energie. Tady už to nedává, takže já jsem to chtěl vyzkoušet takhle. Když ji tady takhle dám. Jo, tak vidíte, že se i krásně napojí na ten motor. A tadyhle to trošku taky vyjelo, takže možná, že když semhle hodíme tohle. O, tak to nejede. To je jedno. Pojď a nebraň se. Dělej. Dělej. Tak a dáme semka znova tuhle pipeku. Jen ať to maká, ať to posílá. Tak. Ještě 4. Ty brďo, to zpracuje redstone jako blázen. No nic, my jdeme zase pokračovat. Takže já jsem se rozhodl. Ctrl Alt V na zavináč a Galacticraft. Že si uděláme si flag. Vlajku. Možná black, co? To by šlo. Ne, to uvidíme. Každopádně je potřeba si udělat bílou vlajku, že jo, to je základ. Lead ingot. To dává dvakrát, takže. Takže. Jednou, dvakrát. To jsem přehnal. Počkat, tam byly 3, že jo. Takže, tak. Uděláme si teda vlajku, aby jsme si mohli označit vlastně místo přistání a první člověk na měsíci vlastně, že jo. Tady je to měsíc kostka, no, by se dalo říct. No nic, to všechno uvidíte. Teďka si musíme udělat kanvas. Jak to vypadá? Vypadá to jako papyrus, takže to je z, dalo by se říct, vlny, že jo, takový prostě, no, pěkný. Takže, kolik toho potřebuji? Potřebuji 4. 4 na tohle. OK, takže já si vezmu tady nějaký tyčky, pokud mám, a nevidím je. Jo, vlastně, já jsem byl těžit ještě nějaký písek a tak, takže si to vezmu tady a vezmu si stringy. Hop. Tak, vzal jsem si jich hodně. Proč tolik? Protože my to využijeme ještě na jednu věc. A to uvidíte za chviličku na jakou. Já si ale napřed takto udělám tyčky. A takhle. Tak. Ukaž, zkusíme to takhle rozdělit. Jak nám to dá. OK. A my potřebujeme, se říkal, 4? Jo, 4. Super. 1, 2, 3. Tak. Takhle. 4. Super. Tak, teďka přemýšlím, co dál. Máme vlajku skoro. Tu si doděláme samozřejmě. Tak, máme vlajku. Je to bílá vlajka, já si ji schválně zkusím vzít do ruky, ona není vidět. A zničit se asi nedá. Tohle to je hustý. Tak. Máme vlajku. To je úplně materiál. No nic, uklidíme ji. A tady ještě musíme zaplnit jedno políčko. A to jedno políčko je tady. Padák. Potřebujeme přesně tak, potřebujeme padák. Já si jenom zapnu normální pohled. A padák. To je takhle, parašute. To potřebujeme 3x, kanvas a tohle. OK, ale já bych si ho obarvil, aby jsme přeci nebyli takový sucharové. Tak, já si to jenom tady takhle rozendám a hnedka pokecáme o těch barvách. Aha, málo tyček. Tak, 2, 3. Šup a šup. A co jsem říkal, že tam je potřeba? Neříkal.
Jo, třikrát vláknu, to je v pohodě. Tak a raz, dva, tři. Super, máme parašute, tedy padák. No a my potřebujeme nějakou barvičku a já jsem přemýšlel, že bych tam dal tuhle magentu. A jak se vyrábí magenta? Dvakrát šípková, jednou lapis a jedna kostní moučka. Takže máme šípek? Máme šípek. Takže dvakrát šípková, jedna kostní moučka a jeden lapis. Proč chci magentu? Protože má takovou krásnou světlou barvu. Ne, že bych byl gay nebo tak něco, to ne, ale prostě je to takový hustý mít růžovej prostě padák. No, takhle šup a máme magenta. Hoho. Tak, když si ho tady umístíme, tak ještě není vidět, jo, na nás jako na postavičce, jak vidíte, není vidět. Každopádně, až budeme padat na měsíc, tak budeme držet ten padák jako v ruce. To vypadá taky docela hustě. Tak, já koukám, natáčíme necelou půl hoďku, takže máme ještě čas, což je super. A tady nám to jede jak šušení. Kolik tady máme uhlí? Čtyři poslední, takže já si tam dám ještě půl staku. Tadyhle vezmu. A teďka jsem si všimnul, jak jsem tak nakoukl okýnkem ven, že jsem vám zapomněl ukázat jednu úžasnou věc, kterou jsem si udělal a kterou jsem vám slíbil i v minulém díle, že si udělám za kamerou. Jenom, ale tady poklidím tady ty krámy. Jako je tohle, tuhle tyčku, tohle si necháme. Jak vidíte, tak česta se plní, takže já si asi budu muset brzo udělat diamantovou. Asi to tak vypadá. Písek, no nic. Jdu ven, abych vám to ukázal. Vezmu si takhle sekirku a tady, haha, tada. No, máme tady pumpkin farmu. Jak jsem totiž říkal už minule, tak na tom vesmíru vlastně nefungují louče. Logicky, dalo by se říct, protože tam není kyslík, že jo? A louč potřebuje vlastně jako oheň, potřebuje vzduch. No, takže si budeme muset svítit svítícíma dýněma. Ty tam svítí. I když já jsem koukal v tom kreativu, v tom svém zkoušecím světě, že to tam sice svítí, ale strašně málo a podzemí nebylo skoro vůbec vidět. Jo, takže tohle to semhle hodíme. Takže doufám, že se tam nestratíme a že vy hlavně budete něco vidět. Protože když nic neuvidíte, tak nemáte důvod vlastně se na to dívat, že jo? Koukám na to, mám tady poházený nějak inventář. No nic, než se nám to tam všechno přetahá, tak já vám půjdu ukázat, jak jsem vám říkal o tom skokánku, co jsem si tam udělal. Snažím se na to myslet, abych na žádný ty informace nezapomněl. Jinak tamhle jsem byl těžit to dřevo a když se podíváte na minimapku, jo, tak ty stromy úplně zase se pošouply dál odsaď. Tak, hop, no a já jdu tady takhle a skočím. A teď je umění se tam trefit, no, tak jsem se tam netrefil, OK. Takže zase další 30 levelů v pytli. No, takže jste prostě viděli, jak to tam zhruba vypadá. Udělal jsem si to tam i jako vyšší, jo, že jsem si udělal vlastně dva bloky na výšku. Tak. Wow, teďka jsem se trefil. Doufám, že tady budou všechny ty věci a že nic nebudu hledat. OK, takže tohle to si vezmeme, tady máme nějaký wheat. Počkat, já bych potřeboval ještě nějaký blok. Tady třeba písek, to je úplně jedno. Tak, jenom abych se podíval, zda tady fakt nic není. Dobrý, vypadá to dobře. Tak, a teďka zjistíme, jestli tady něco je nebo není. Tak, hodíme to tam, tady si vezmeme tohle a tohle, tohle a tohle, super, padák máme taky. Vlajku taky. 20. No, tak to vypadá, že máme asi všechno. Tadyhle máme nějakou sekírku, torče. Tyjo, krumpáč bych měl jít asi něco těžit, co? Tady o tom redstoneu jsem přemýšlel. No. Ale těžit tím vás určitě nebudu tady zatěžovat. Protože těžba to je nudný, že jo? Tak, exit. Ano, pátý level, přesně tak, a měl jsem jich kolik, 36 asi, nebo necelých 36. Tak, to je docela bída, no, že takhle ty levely ubejvají.
OK, tady máme tenhle ten Aquarius, to je bomba. Tak. A co dál? Co dál? Dál teda si musíme vlastně jít kraftit, než se nám to udělá, jak jsem slíbil. Takže, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat takzvaný oxygen distributor. Tedy oxygen to je kyslík a distributor logicky dokážete si asi přeložit sami. Takže tam z nahoru se už těším. Takže teďka si to půjdeme vykraftit. A pak vám teda na tom měsíci vysvětlím vlastně, jak to všechno funguje a ukážu vám i zapojení. Já se jenom podívám, jak to tady vypadá. Už je to hotový. Wow, takže já si vezmu tohle. No, necháme to tam asi přejít, tam je stovka. OK, takže máme tohle, no a my se můžeme pustit teda do toho craftingu. A vysvětlím vám teda tu kostku, tak se na to ještě asi nedostaneme. Já si tady napíšu jenom red. Je zajímavý, že tady ta věc vůbec z redstoneu není, jo. Vlastně většinu věcí, které jsem teďka kraftil, nebo všechny vlastně věci, které jsem teďka kraftil, nejsou z toho. Shift click. Nejsou z Galacticraftu, což je úplně bomba. Tak. Motor nám tady stále běží, takže já si tady vezmu to uhlí. Počkáme chviličku a jak vidíte, tak už to tam ukazuje 0 megajoulů. Jo. Signal enabled low. No. Ukazuje nám to tam i send a receive, což je jakoby odesílání přijímání 50 a 100, jo? Což znamená, že my si tam prostě sami můžeme nastavit, jestli chceme odesílat nebo přijímat právě ten signál. Tak já počkám, až tady zmizí ten signál, tady ten. Už to zmizelo, super. Tak, rozbiju tady tyhle ty pipky, protože už je potřebovat nebudeme. O, takhle si je seberu, ať nám tady nic nevisí. Prdnu to tady. Jo, a jak vidíte, semhle se vyjde 600 tisíc, tady je max input, což je jakoby příjem, a output je odesílání. Tady si můžu nastavit třeba, aby to odesílalo 0 megajoulů třeba, nebo 5. Ale já bych tam nechal těch 50. Tak, no, teďka si vezmu ty trubky, co jsme si vykraftili tak složitě. Jo, a jak vidíte, tak to vlastně ukazuje šipky, jo. A já zase budu potřebovat wrench. Ty brdě, úplně jak se to krásně napojuje. Budu potřebovat wrench vlastně. Aby to dlouhý bylo vlastně, nebo takhle to řeknu, aby to ta kráčí část byla tam, kam chcete posílat energii, jo. A tady je to právě obráceně. A já si potřebuji udělat takový speciální wrench. A to tenhle, myslím, že to byl. Dva křemeny a... Cože? To je nějaký bordel. Každopádně aspoň použijeme nějaký Certus Quartz, kterýho máme už spoustu. Schválně, počkat, já si vezmu ještě ten křemen. O, máme ho. Tak, a zkusím to schválně vyrobit. Takhle to tam bylo, ne? Hele, ono to jde i bez křemenu, to je hustý. No. Uklidím to semhle, teda křemen a... Tohle to dáme semhle. A tady ten wrench, quartz wrench, nám to právě dokáže otáčet, jo. Když se na to podíváte, pardon, na tu trubku, a já na ní kliknu, tak to otočí. Jo, a přesně to já potřebuji udělat tady, takhle, aby to odesílalo. Aha, takže tady bude problém, to už vidím teďka. Tady bude problém s mašinou, kterou umístím někam, ale nevím kam. Nevím kam. Nevím kam to dát. Možná bych si mohl udělat takovou věc. Hej, ono se to všechno brání. Tak, každopádně, tohle to musím dát pryč. A nebo, helejte se, já to udělám jednoduše. Já to udělám tak, že tohle prdnu semhle. Semhle dám tu trubku. Takhle. Jo, jak vidíte, malej zobáček je tam. A takhle. Tak, teďka sem hodím 6 uhlí a když na to kliknu, tak jak vidíte, jo, tak to mizí. Prostě po 50 se to odešle. Odesílá se to semhle, tady je to plný, odesílá se to semhle, jo, jak vidíte, tady je to plný a tady je
tady se to taky odesílá. Prostě rozděluje se to krásně a právě vejde se do toho 600 tisíc energie, což je úplně úžasný číslo. Sice je to drahá vlastně výroba, drahý crafting, ale pokud už máte vlastně automatickou těžbu, ten lom, tak to pro vás není žádný problém. Tak, já se ještě podívám, co jsem to chtěl. Chtěl jsem jít už konečně na ten crafting toho, co vám tak strašně moc slibuju v tomto díle. A to sice Oxygen Distributor. Tak, já se jenom podívám, jak to tady šlape. Kolik tam je uhlí? 4. A tady je to furt prázdné, takže já prostě vezmu stak a prdnu tam stak dřevěného uhlí. Ještě jsem se udělal tolik. Tak, dřevěné uhlí. No a v příštím díle, jestli stihneme ten Oxygen Distributor, tak v příštím díle už snad konečně bychom se mohli vydat do toho vesmíru. Ale já si to tady projdu ještě offline, abych na nic nezapomněl, aby jsme prostě nepřilítli do vesmíru a nezjistili, že se nemůžeme dostat zpátky třeba, jo. Projdu si to tady a pokud něco bude chybět, tak vám neslibuju, že se vydáme do vesmíru v příštím díle, ale spíš jo. Tak, nebudu to okecávat. Já tady píšu oxy jako oxygen a potřebujeme tady to Oxygen Bubble Distributor. Ten se teda kraftí trošku složitě. Bouřka a bouří mi do mého levého ucha, nepříjemná věc. Tak, zase zlato, raz, dva, tři, čtyři. Čtyři povídám a čtyři kusy skla. A teďka jsem si vzpomněl ještě na jednu věc, kterou asi si taky vykraftíme. A tu věc znáte z Technic Packu, jsem chtěl říct Techitu z Technic Packu na verzi 1.2.5 a jmenuje se to Teleport Tether, takže v budoucnu, možná za chviličku si to vykraftíme. Tak, tady to je Invar, to je železo a 4 Invary. Tak, to je Silver, ten jsem nechtěl, potřebuji železo a 1, 2, 3, 4, máme, super, ale já jich potřebuji víc, já si jich vezmu takhle víc. Toho železa taky. To se určitě nestratí. Tak. Tohle. Jo, já potřebuji kolečka přeci. Takhle, tak, jednou. Tak. Ten crafting mě asi zabije jednou, jo. No, potřebuji tady ty dvě mřížky. To je třikrát cín a jednou lít. Což znamená dvakrát cín. Teda dvakrát. Dvakrát lít. A šestkrát cín. Dvakrát, dva, tři, čtyři, pět, šest. Super. Tak, vykraftíme si ty mřížky. Ty brďo. Takhle přesně. A co dál? Tohle máme. Machine máme, redstone. Jo, to je zlato a dva kusy redstoneu. Takže, zlato. Já se omlouvám teda, že to kraftím takhle po kousíčkách, ale tady ty crafting recepty si ještě nepamatuju, jako to bylo u Technic Packu, jo, takže mi to trvá trošičku díl. Tak, čtyřikrát lít ještě potřebuju. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Jo, a ještě, proč jsem si udělal ty krávy, to jsem vám asi říkal. Protože si chci udělat ten backpack. Backpack je pytel, ve kterým můžeme nosit itemy a právě se nám to bude hodit, protože se podívejte, kolik mám tady těch itemů a já je chci všechny přestěhovat na ten vesmír, že jo, nebo do toho vesmíru. Tak, já si sem hledám i ty pipky. To uhlí to plesknu tam. Tak, ukáž, jak to tady vypadá. Ty brjo, tady je energie, tady je to plný, a co tady? Tady je to prázdný, furt prázdný. Tak, počkat, kolik se tam vejde? 4 tisíce nebo 40 tisíc? 40 tisíc. A ono to tady skoro neubylo. No, tady když si takhle najedu na uhlí, tak mi to napíše dřevěné uhlí, ale když jdu do toho motoru a najedu na uhlí, tak mi to napíše vlastně, že to produkuje 3200 megajoulů ve Steam Engineu. Což je tady ten motor. Což je úplně úžasný. Hřmí nám škaredě. Tak, a teďka, co jsem to chtěl? Máme ten Bubble Distributor a tak, já si tady vykopnu nějaký ty dýně. Tak, super. Možná bychom se mohli vrhnout už na ten backpack. Já bych tam vybil trošku ty kravky. Ani nechtějte vidět teda, jak jsem je tam tahal jako nahoru. Našel jsem jednu, pak druhou jsem našel úplně jaký kus dál. Úplně jsem myslel, tyjo, že nevím.
že to nedám, tyjo. Tak. Počkat, tady je to. Pojďte, holky, tak a tak. Jen pojď. Tak a tak. Tak a tak. Tak, musí to být na lichej počet vlastně v inventáři. Takhle už je to lichej. Ty a ty. Ale jak za mnou lezou, holky? Tak a tak. Ale těch levelů, co tady je, tyjo. Ani nemusíme těžit, a už máme 7. level. Ještě chcete nějaká? Ještě jednu? Potřebuju, tak, super. Tak, další cinkaj. No a my je zkusíme pozabíjet a já je vezmu sekirkou, protože meč nemám. Holka, teď to víš, že jsi předurčená. Ty taky. Tak. Tady ta je osamocená, super. Ty, ale moc z nich teda nepadají ty. Ty kůže. Já je potřebuju. Tak. Potřebuju víc kůží. Potřebuju 8, tuším, jestli se nemýlím. 8 kůží. Tak. Tady pozbírám nějaký ty levely. Pojď sem. 6. Máme jako kraviček dost, takže jako nemusíme mít strach. Tak, už mám 8. Ale já se přes pro jistotu podívám, protože si to nepamatuju. Bacek. Tak, a já si chci udělat velký. Big Backpack se to jmenuje. A to je speciální kůže, jo. A ta speciální kůže se právě dělá z toho, že přepečete zase speciální kůži. A ta speciální kůže se dělá z tohohle. Takže my potřebujeme 16 kůží, přátelé. Tak, já smíchám tohle s tímhle. Tak. Potřebuju další krávy. Hele, ale já potřebuju jako nějakou kůži, jo. Kůži povídám, ne maso, masa máme dost. Wow, takže tebe. Ty brďo, u nás mi z nich nepadá kůže vůbec. Já bych to rád udělal v tomhle z tom díle, víte co? Tak, super, tady nějaká padla. Ještě 6. Tolik dospělých snad tady ani nemám, tyjo. Jo, tady padly 2, super. To je štěstíčko. Tak, ty pojď taky. Tak, ty pojď. Máme 15, takže to by snad Hergot mělo vyjít, ne? Nebějí tady jak šílená, máš nemoc šílených krav nebo co? Super. Tak, no, měl jsem tady dost kraviček, ale už tady skoro žádná není. Tak, já tady zavřu. Proč jsem si tady dal dveře místo vrátek? Protože kdybych si semka dal vrátka, tak bych musel mít jenom jedno políčko a bylo by to takový škaredý. Já jsem hledal vrátka, jestli se dají vyrobit tady z těch cihel a nedají. Což je docela škoda. Tak. OK, takže my na to jdeme. Potřebuji stringy. Potřebuji hodně stringů. Takže do příště, abych šel zapnout si obtížnost a abych šel bojovat proti zrůdám. Já si dám přepéc ale to maso, protože syrový je mi k ničemu. Potřebuji tady tu pec a hodíme to tam, ať se to peče. Tak, jak vidíte, tak je to tady furt prázdný. Co tady? Ale tady už je to plný. Jo. Já můžu dát takhle vlastně, jo. A tím se to, dalo by se říct, chvilku plní. Tak, maximálně 100. Ale já na to kašlu. Já dám takhle rovnou asi 50. Jo, protože... No, nevím. Nevím. Možná bych to mohl snížit. Na těch 5 megajoulů, ať šetříme energii. Tak, jak víte, je to furt plný. A teďka by se to... tady mělo schraňovat, ale ono se to někam posílá. Kam se posíláš energie? Všude je to plný. Všude je to plný, ale někam se to posílá. Takhle zdáme, 0. Ať se to někam neposílá. Když prostě nic neděláme, tak se to nebude posílat. Tak, já si vezmu tohle a dám tam 4 kousky takhle. Ať se nám to zbytečně nepřeplní. Tak. Ale co jsem chtěl? Chtěl jsem jít dělat z těch stringů ty speciální vázaný kůže. Můžeme tomu říkat vázaný, protože oni jsou svým způsobem takový svázaný. Tak. Dáme to takhle. A takhle.
jsem se lek, že mi nevídou stringy, jo. Super. Tady ty kůže musíme dát přepéct. Dáme je přepéct samozřejmě semhle. Tohle to si vezmu. Tak, už se nám to přepejká. Z toho by nám teda měly padnout, jo. Tiered Leader, nevím, co to je. To byla asi nějaká speciální kůže prostě, no. Tak, tady máme maso. To se nám vejde. My tady máme maso někde. Ne, houby, asi prázdný políčko. To je jedno. Tady máme ty stringy, kůže, to se nevejde. Nic se nám nevejde. Prostě musíme si udělat diamantovou truhlu, takže jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, počkat, na to potřebu. Na to potřebu míň, chest. Jo, v tomhle tom díle zase uděláme spoustu věcí. Diamond do obsidian, hele. Ona se dá udělat obsidiánová česta, jo. Sklo a obsidian. No, to pak si budu muset zase vyzkoušet, jak to vypadá, jestli je větší nebo tak. Tak, já potřebuju dvakrát diamant. Tady si představte s zlatou cihlu a šest sklo. Takže, dvakrát diamant, zlatá cihla a šestkrát sklo. A tím by nám měl vzniknout upgrade vlastně česty. Aspoň teda doufám. Tak, tak, doufám, že to u tady tý půjde. Jo, jde to. Jak vidíte, představte si cihlu, už si ji nemusíte představovat, už ji tady vidíte. A teďka teda si to vezmeme, no a aplikujeme klasicky na tom. Není co ukazovat, já si nepodívám, jo, je to tahle šup. No a větší inventář, klasika. Tak, já se kouknu, čeho se můžu zbavit a čeho nemůžu. Takže klíč ten ne, ten dáme jinam. Tady si dáme, hele, já mám meč. To je jedno, aspoň jsem se zbavil té sekirky, no. Tak, semhle dáme teda ten klíč. A já přemýšlím, co ještě do toho příštího dílu vlastně my jsme si vykraftili, i když nic, protože už přetahujeme. Teď jsem si toho všimnul. Úplně jsem se rozvášnil tady. A začali jsme přetahovat. Tak co, přátelé, co na plat? Já vám děkuju, že jste se na to podívali, ještě si dokraftíme tohlensto, ale uděláme si s nějakou barvou. Bacek, my jsme se mohli trošku přiteplit a uděláme si tenhle. Uděláme si, jo, bude sranda. Tak jo, přátelé, já vám děkuju, že jste se na to podívali. Případně, že jste okomentovali, dali odběr nebo like, protože to je pro mě fakt neskutečná podpora. Máme backpack. A doufám, že se uvidíme u příštího dílu, kde už poletíme na měsíc, už to tak vypadá. A já vám ještě ukážu ve finále, jak vypadá ten backpack. Takže kliknu klasicky pravým, otevře se a ve obrovský inventář. Jo, když bych si vyrobil tady ten malej vlastně pytel, tak tam je asi, no, možná ta půlka, no. Vypadalo by to jako inventář náš, ale tady to je mnohem lepší. Tak jo, přátelé, ještě jednou díky, mějte se zatím krásně a u dalšího dílu se na vás opět budu těšit. Čau, čau.